předseda poslanců TOP 09 má ve sněmovně opakovaně problémy se svým příjmením. Jmenuje se Jan Jakob, ale snad i proto, že je bývalý lidovec, mají kolegové tendenci ho oslavovat dlouze Jákob, podle jednoho z biblických praotců židovského národa. Samozřejmě, že pan Jákob, prosím, si říká, tady přece nepoklesne zdravotnictví péče. Ale Jakobovi ani jeho předsedkyni se to nelíbí. Děkuji. Chci vás opravovat, ale to Jakob krátce. Možná paní předsedkyně, dámy a pánové, no, mě trochu vyprovokoval kolega Jakob s krátkým. Pokud se označení Jakob s krátkým vžije, těžko říci, jestli z toho pan poslanec bude mít úplně radost.